Vážení přátelé, jak víte, před 20 lety se zhroutila železná opona, zhroutilo se bipolární rozdělení světa. Vývoj dal za pravdu těm, kteří jsme vedli boj, jenž se mnoha našim spoluobčanům jevil zprvu jako beznadějný. To je zajisté dobré, že se to stalo. Je dobré, že se rozšířil okruh zemí, které budují demokracii, ale neznamená to, že je vyhráno. Na světě totiž existuje ještě dost polodiktatur, diktatur autoritativních režimů, či dokonce režimů totalitních, které se navzájem mohou velmi lišit svou ideologií, ale které se navzájem velmi podobají svým způsobem bytí. Jedním jaksi fenoménem, kterému je třeba trvale čelit, jsou tyto diktátorské režimy a jejich způsob chování. Já jsem zažil už více takových konferencí, jako je tato, a vždy znovu jsem byl fascinován tím, jak si dobře rozumí lidé, kteří se zasazují za lidská práva z nejrůznějších zemí, od Barmy přes Bělorusko po Kubu. To je dobrým znamením. Co je důležité, je znovu a znovu vysvětlovat a zdůrazňovat, že tito všichni lidé, ti bojovníci za lidská práva, nebojují jenom za sebe. Že to, co dělají, je v zájmu obecném, v zájmu všech lidí, že to dělají pro ně. Že proti jejich ponižování vlastně vystupují. To je, myslím si, velmi důležité akcentovat. To bych i rád akcentoval v tomto okamžiku před tímto slovutným plénem. Já přeji úspěch vašemu působení. Já přeju vašemu dalšímu úsilí a působení úspěch.